Ano, takže dneska tady máme v živém studiu Romana Vondru, bude nám vyprávět své zážitky z hokeje a tak dále, a tak dále. Tady je náš moderátor Robert Zaruma. No, tak jedem. Klapka, ready. Co myslíte o dnešním zápase? Dobrý den. Jako dnešní zápas, chtěli jsme v plný sestavě. Jo, vlastně máme tam 3 skupiny lidí, kteří vlastně dokážou hrát ten hokej Nastřelit a jít za kotoučem, jo. Dnešní hokej, jo. Pak tam jsou 3, kteří vlastně dokážou hrát dozadu, jo. To defensemana, jo, tam dokážou zahrát. Prostě Máro má dobrou náladu, si dal jednoho uhlavíče, to asi není uhlavíče, takže to ne. Takže jako myslíš, že by to dneska mohlo dobře dopadnout? Dobře, výsledek dnešního zápasu? No, pokud budeme hrát dobře ofenzivně a zase zároveň defenzivně, jo. Tak si myslím, že bychom mohli 2 body jako zdovat, jo. Prostě máme nového kapitána, který vlastně vzdoruje tomuto týmu, protože prostě podmínku ještě nepodohrali ani jednou. Prostě držíte neporazitelnost už zápasů, myslíte, že dneska vám to taky vyjde? Jako, abych byl stručný, tak chci říct, že pro začátek to stačí tyto zápasy vyhrávat. Je to důležitý pro nás, protože pak si řeknou, jo, nějaká Lvová, prostě to jako ne, prostě já jsem řekl, že Lvová prostě je dobrý tým a prostě jako hádce odlování. Děkuji vám za rozhovor a s vám daří. Jo, vám taky. Ano, takže jméno musíš říct, Pičo. Pičo, naschle, pane Vondra. Ano, takže naschle.